Tak jdeme na to. Zatím vidíte jenom velké černé temno. To temno se zvětšuje. A stává se? Half-Lifem. Nazdar, ahoj. Mějte se tady super. Nebo ne, vlastně to z někdy bych se loučil. Tak jinak. Nazdar, ahoj. Vítám vás u dnešního, v podstatě by se dalo říct druhýho streamu, absolutně úžasný, no to říkám pořád, absolutně bombastický hry Half-Life. Tvůrci věděli, proč téhle hře dávají tohle jméno, protože v okamžiku, kdy znáte tuhle hru, tak už máte jenom půl života, protože druhou půlku strávíte hraním téhle hry. Tak, jdeme na to, já nevím, kde jsme skončili, co Office jsme prošli. Jsme v části hry, která se jmenuje We've Got Hostiles. Máme rukojmí. A jasně, tohle je první část. Tak ho mlátí do obličeje, pojď! Tak, a co teď? Jak to uděláme? Doplňovat si nebudem, že tady o to stejně přijde. To bylo asi blbě, pardon. Sakryš. Hahaha, jsem profík. Ale stejně bych neměl asi spouštět. Tady za rohem je stejně jedna, myslím ještě. Dobrý je to. Tak jo. O, sakra, pardon. Teď jsem se lekl. No toto začíná, Honziku. Co to tady předvádíš? Jo. Nádhera. Pojďme na to. Ale tady bude... Jo, dobře si to pamatuju. A ještě jeden. Ne? Škoda. Můžeme zjistit. Hlavně na tohle bacha. Jo, tady jsou kousky. Za chviličku tady budou... Tati. Vojáci. Tak radši si to epe, uložení je 6, jo. Jo, to bylo hodně těsný. Jo, tak tady si... Přehodíme. I když oni budou docela daleko. Sem se budeme se dostat, tak nic, já zase musím se trochu soustředit, abych mohl povídat. Tak, dneska se poprvé setkáme s velkým nepřítelem, tím velkým nepřítelem číslo 00794 bude... Vláda. Dneska poprvé vlastně otevřeme téma toho, kdo nás z toho problému vyseká. Jo, tohle bude nepříjemný, tady... Nesmím překročit ani jeden z těle z těch. Ale jistota je jistota. Ty idioté. Ne. No nic, no, takže jsem to přesně věděl, že se to stane.
jsem ten Meister Sticher. Jedním granátem oba dva. Tak super, to by se nemi líbilo. Ale tady bude ještě jeden. Tamhle je. A ten budu potřebovat zničit, protože ten mě jinak... Jo, a tamhle je druhý. Takže to uděláme takhle. To se mi nepovedlo, takhle to musím udělat. Jo, je to tak. Ty blávo, pojďte, pojďte, holky. Takhle dveře mám doma. No tak, tak nic no. Jsem nevymyslel dobře. Jo, tohle je poměrně zajímavá pasáž, protože tady je dobrý všímat si té cedulky. Protože ta cedulka nám říká, pozor, mokrá podlaha. A termín mokrá podlaha tady znamená vlastně to, že to klouže jak blázen. Pojďme to zlikvidovat. Tak, tady jsem už, když jsem to hrál poprvé, tak tady jsem skončil tyjo mnohokrát. No a teď se tady vlastně poprvé setkáme s vojáky. A z toho mám docela strach, protože oni jsou sakra dobří. Pojďte se, kdo stojí tamhle nahoře. Náš oblíbenec. Střílet po něm nebudu. Ale jakmile projdu tudy, tak on se rozejde. A přiběhnou sem trošku jiný páprdové. Tak, ale my uděláme tohle. Dobrý. Tak jdeme na to. Upozorňuji, že ve hře Half-Life mají vojáci absolutní schopnost střílet sakra dobře. Střílet sakra dobře z kulometu a hlavně střílet sakra dobře z granátometu. Až jsem z toho úplně nervózní. No nic, no jdeme na to. Jo, tady jsem, dívej. Záchrana, o, konečně. To je týpek, co? Prostě bezbranýho civilistu. A teď bude dělat machra. No nic, pojďme mu to trošku posladit. Takže máme plno. Plno máme i tohodle. Tak, jdeme dál. No jinak, jak se máte, přátelé? Já se mám super, mám se dobře. Mám spoustu práce, mám víc práce, než jsem asi měl. Sledujte, jak tam běhají. Jdou po něm. Tohle je opravdu hodně nepříjemný, ale já znám takový trik. Tak doufám. Tak a už tady po mně mrskají granáty. Jste přes výtkou slyšeli výbuch prvního. Tamhle je. Já, Honziku, ty jsi moje master skiller. A ono jich je tu mnohem víc, takže bych se nebál toho, že... Ty bláho, já mám dneska nějakou kliku.
se do nich trefí. Ono bohužel nevýhodu tady ten kulomet má, že má obrovský rozptyl. Ale vypadá to klidně. Doberem si Hefsuň. Tak a zahrajem si na ničitele věci. Ty velký krabice nechám na pokoji, i když doporučuju mlátit vlastně do všeho. Ono těch nábojů zase ve hře není tolik. A kolikrát jsem se v Half-Lifeu dostal do situace, že mi jako chybělo něco, no. Dobrý, tak jdeme. Jinak s každou zbraní, tady ta hra přišla taky s takovou zajímavou věcí, že každá zbraň, když budeme chviličku jenom stát a nic nebudeme dělat, tak každá zbraň má vlastní klidovou animaci. Aby hra nebyla tak nudná, tak on s každou zbraní něco udělá. Tak co udělá s kulometem? Respektive se samopalem M15, nebo jak se to jmenuje. Tak jako zatím se... zatím jsem ho zepředvedl. Dělej pohod, něco ukaž. Dělej. Tak, asi nic. To je taková celkem naučená věc, ale hrozně se to vyplatí vědět, že tady ty velký zrůdičky platí vlastně na čtyři výstřely. Proč totiž plýtvat víc? Jo, tady by jsem si je neměl znepřátelit moc. Tady totiž všude jsou. Začneme. Tady to bude hodně krutej boj, tady myslím, že to nějak extrémně zvládat nebudu. Tady mě asi poprvé vysmažej, pokud nebudou tak hloupí, jako se zdálo v té první místnosti. Pojď. Tady vlastně můžu takhle odčůrat. Ne. Můžu odzíku ani skákat. Ach jo, tady jdem na to. Já tady si doběhnu sem, tady musím hrozně opatrně. Dívejte na něj, najza. To jsou mrchoni. Oni jsou fakt s těma granátama velmi dobří, jako to. Ale zvládli jsme to na jedničku, myslím si, že jsme to zvládli hodně stylově. A jinak, kdybyste chtěli tuhle hru hrát, tak to, co jsem teď udělal, je dost klíčový. Tím si ušetříte totiž spoustu starostí. Vidíte tady to a vidíte tamhle ten vzadu. Teď je hodně klíčový trefit vlastně oba najednou. Což se dělá následujícím způsobem. Granát. Musím mrsknout odsud, tamhle dozadu. A sakra, zapomněl jsem tamhle na to. Tak. Dobrý, já myslím, že jsme to zvládli, nějaká ztráta na životech tam je, ale minimální. Což je v pohodě. Protože se můžeme nechat takhle odvíst. Sen. A tady si můžeme životy nabrat, což je krásný. No a dívejte. Stop. Týpek, normálně, hustej. Ale tady už o nás vědí. A zbývá nás bavit se tohodle. Což jsme sice dělat nemuseli, ale... Jo, všimněte si, kdybyste chtěli totiž tady, tak tady je odstřelíte. A museli byste jeden, dva a třetí kulomet je tamhle. Tak se podívám, jestli se nám podařilo ho zničit. Já se obávám se, ne, dobře, zvládli jsme to.
Tak a tady další vědec umře, protože... Prostě oni jsou hold takový. On se musí využít. Je tamhle ten druhej, oni půjdou po něm a je... Tak a teď začne ho na lišku. Jo, dívejte, dívejte, dívejte. Chramst. Chramst. Dělej, pojď. Oj, jak ho to krásně rozkocalo. To v podstatě tady těm šmejdům není úniku. Ale myslím, že jsme to zvládli dobře. Taky lékařský vybavení, nepoužitelný pro nás. Ono ty bedny jsou docela dobrý, ale na chviličku. Bedny vás dokáží uchránit před útoky vojáků, dejme tomu prvních pět střel, pak už to jde přímo do vás a to je dost nepříjemné. Tak, už tady běhám zase jak truhlík, takže jedeme dál. Teď bude peklo teprv. A jsi když tak... Už nejde. Dneska mám docela kliku, tak pojďme toho využít. Rozhodně teď bych si to měl uložit. Tak. Tady jsme si to vymlátili, takže můžeme jít. A teď tady. Tady to bude granátová spoušť. Už je slyšíte, že jo, jak se tam bavěj, pomocí vysílaček, což je taky úžasný, že oni si sdělujou polohu, tak musíme rychle do nich. Tak, a už mě viděli. A teď sleduj, tak sem budou padat, lítat granáty. A první, a už letí. A další. Oni jich mají vlastně nekonečno, no. Tohle je situace, do které když se člověk dostane, tak je to hrozně těžký a musí se pohybovat. A na ty granáty pozor. Všimli jste si, že jsou tady různě sudy. A ty sudy mají na sobě takový... prostě znak radioaktivity. Takovýhle sudy bouchají. Au, svědí mě ruka. Jinak granáty jsou samozřejmě schopný vás. Dobře, ty bláho, hustý. Že by někdo... Jo, další zajímavá věc. Vojáci, když umřou, tak na to bacha. Nechoďte hned k jejich tělu, protože oni někdy vezmou prostě jenom granát, když umírají a strhnou si ho a nechají si ho v ruce. Je to zcela záměrný, je to proto, že vy je sice zabijete, ale vlastně v tu danou chvíli přiběhnete si vstřícných náboje a BUM! A je po vás. Takže dost nepříjemná věc. Tak, ale tohle se nám opravdu povedlo hezky. Se musí nechat. Tyjo, tenhle se zabil vlastně asi sám. Nádhera. Náboje mám plný. I pistolce. Tak, a to bude hodně nepříjemný. Tady. Tady se podíváme ven. No. Já mám strach. Strach toho, že umřu. Já jsem říkal, že v téhle hře nechci umírat. Že to vezmu na čisto. A zatím jste si všimli, že jsem ani jednou neumřel. Což je fajn. Ale teď mi hrozí smrt, protože nad náma bude lítat vrtulník. A ten má nekonečný množství vojáků.
to mě vědí. Navíc on to tady bombarduje, takže já musím pak rychle. Jdeme. A nevím kam, tady. Dovnitř, dolů. Dobrý. Yes. Zvládli jsme to. A teď přijde druhá horší část toho týhle věci. A to. Tak, teď už se mi to tady zavřelo. Myslím, že už nemůžu zpátky. Jo, vidíte? Tam zbořený. Central Ventilation Access Shaft. Every day I'm shuttling. No, doberem si hefko, protože zpátky se vracet už nebudem. Tyjo, to tady lítá od někde. Tak, a teď je hrozně podstatná jedna věc. Tady nahoře lítá helikoptéra, která takhle vždycky pošle dva vojáky. A já je musím rychle. A už jdou zase. Jo, už tam je další a jdou zpátky. Takže já vždycky, když se tudy budu vracet, ten zůstane tamhle a už o mě ví. Nic, nechcem, jdem dál. Toto je nepříjemné. Pozor na... rychlé počítače mají tu nevýhodu, že v podstatě... zrychlují i pohyb té hry, v podstatě jakýkoliv zpracování. Tak tady tudy jsme šli už, se vlastně vracíme. Jestli to vidíte teda, tamhle jsou zlikvidované věci. To je nádherný, v téhle hře se mi líbí to, že se pořád potkáváme. Pořád procházíme z jedné i z druhé strany místa, kde už jsme byli. Kudy dál sem. Tak, nejdřív dojdeme někam jinam. Uvidíme. Asi sem nakonec. Jo. A tohle to jsme viděli už kdysi dávno, takže sem nemůžeme. Jo, ale můžeme tudy. Nádhera. Jo, všimli jste si, tamhle, tady se nám objevili ty mimozemšťani. Zamčeno. Tak. Do tunelů nikdy nelezte se zbraní, která má nějaký výbušný mod. Jestli jste jako já, tak se leknete a pustíte si to pod nohy. Nebo do kalhot, to už je jedno. Ale rozhodně vás to nepochválí. Tak, můžeme udělat jednu věc. Jak to uděláme? Že s nima stejně budeme muset bojovat, protože se tady jednou ukážem, tak... Au! Free bomb! Pojď ty, Josefe. Ou, všimli jste si, jak tam položil granát. Tamhle je. A ten mě trefil, sice za málo, ale trefil. A dívejte. Bum. Jo, prostě před smrtí oni často položí granát na zem, jenom aby byla legrace. I když vlastně já už se tudy vracet nebudu, mohl jsem je nechat najít, mohl jsem udělat tohle a bouchli by a... Nevadí. Z legrace jsme si to tady prošli. No a nezbývá nám nic jiného, než se vrátit zpátky. Nedostali jsme se nikam k žádný užitečný věci. Takže musíme zpátky do tunelu. No.
by to bylo? Tamhle. Tam budeme muset zabít. Jo, tamhle musím. A to je nepříjemné, já to nemám rád. Protože mě to rozseká tata, že jo. Rozseká mě nebo ne? Neroseká. No ale... Stejně je zbytečný. Jo, není, já už vlastně jsem. Jo, já vím, kam jsem potřeboval, musím jít. Už vím, kam jdu. Už vím, kam jdu. Kam směřuje mé srdce. Do dalších trubek. Tak, tady si můžu vybrat, tak asi nejlepší by bylo jít nejdřív sem. A tady se dostáváme. Oh, vidíte, kde jsme? Their idea of containment is to kill everyone associated with the project. Judging from your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong. Isn't that right? Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base. With the transit system out, I couldn't tell you how to get there. But there's an old decommissioned rail system somewhere through here, beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test lab, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever's left of the Lambda team. You can trust them. Tak. Ano. Good luck. Všimli jste si? Všimli jste si? Good luck. Myslím, že někteří z vás, kteří byli u maturit dneska, tak jste... A nebo včera, tak jste od jednoho kolegy slovo good luck slyšeli. Ale protože tam, kde jsem byl teďka, tak tam je cesta dál. Pojďme ještě nabrat nějaký equip, nějaké vybaveníčko. Pojďme se trošku projít tady po těch tunelech, protože to já na hrách mám hrozně rád. Že můžeme dojít třeba nakonec na slepý chodbičky. No tak nic, jenom jsme potřebujeme někde. To mě taky fascinuje. Hru Metro jsem došel asi za, já nevím kolik to bylo, x hodin. Za celou tu dobu si hlavní hrdina ani jednou neodskočil na záchod. To mě fascinuje. Já to většinou vydržím maximálně 12, 16 hodin. Ne, já jsem zpátky. Ne, já jdu blbě, promiňte. Ale no tak, Honzíku, co to dělá? Já tady chodím jak... Plašený kůň, přitom správná cesta je samozřejmě tady, no jistě. Tak, co my potřebujeme? Otevřít si silo. A vstupujeme do další mapy, která se jmenuje jak jinak než... Silo. Pojďme na to. Blast Pit. Neboli... Co by bylo Blast Pit? Jako... Výbušný doupě, nebo nějaké odpadiště. Tady je obrus, pardon, musíme se probourat dál. A on se někdo probourává. Tamhle ten, vidíte ho, za chviličku. Začne střílet po nás. A pokom on jde, tady pozdí. Pojďme do něj. Dobrý, máme ho. Tady asi nic nebude. To je aspoň můj předpoklad. Ano, je to tak. Ale tady... Oh. Ale tady... Opravdu mám v téhle hře jedinou kliku, a to, že už jsem to tady procházel snad 1000krát. Takže si spoustu věcí pamatuju.